Ten alkohol je zlo. Super moká, děláš prdel, vole. Teď se máme blbě, no. To jo, vole. Se vám nelíbí. Rozhodčíte se na to. A běž? Aj, jak ty, aj. Ale jako poběhne. Ty vole. To byl faul? Na žlutou. Faulej, pískej to. To je faul. Faulej, pískej to. Sudí, odveď si ho někam. Tak já jsem unavený každou sobotu, no. Jo, už točí, už točí. Vraci. Hlavní! Hej, hlavní. Hlavní! Už to máme. Už to je Raci, neboj. A ten hlavní to víš, je ožralej. Ten možná má taky tenhle. Ale ten na to nevypadá úplně. To bylo radši nebylo v člověka, ale to bylo faul. On tě podpoří. To je jako nic, jo. To si děláš srandu, ne? Tohle píská děti, ty krávo.